Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším videem, audiem, blogem, vlogem, podcastem, nevím, ještě jsem ani nepřišel na to, jak to budu vlastně pojmenovávat, asi nijak, to bude nejjednodušší zřejmě. Prostě s dalším informačním záznamem, řekněme, o tom, co se děje a bude dít na kanále, o tom, co vás čeká a nemine s největší pravděpodobností, když u mě člověk nikdy neví, že jo? Na to už jste si asi tak nějak zvykli. A podíváme se na nějaký novinky, co se týče vůbec kanálu a mě. Takže zase opět, jestli jste poslouchali minulý záznam, tak to rozdělíme opět do nějakých kategorií, já to nebudu nějak asi stříhat tohle, to nikdy nebyl můj styl, jednak mě to moc nebaví a jednak je to moc práce. A takže se pojďme podívat na videa. Na videa na našem kanále aktuálně samozřejmě největší část videí zabírá Warhammer. Jo a mimochodem, pokud si myslíte, že to bude zase nějaký krátký video, tak no vlastně vy vidíte čas. Já ještě teda nevím, jak dlouhý bude, ale asi bude dlouhý, jako vždy u mě. Takže Warhammer videa, ty zabírají samozřejmě největší čas a nejvíc jsou vydávaný. Já v podstatě teďka aktuálně vydávám, nebo snažím se vydávat jedno až dvě videa denně. U mě to vždycky bývalo dřív tak, že jsem vydával jedno video denně, nebo respektive snažil jsem se, a bylo to spíš tak jakože 5 až 7 videí týdně, jo? Že občas víkendy byly slabší, pak jsem začal víkendy streamovat, ale teďka bohužel kvůli internetu to není možný, to už jsme si vysvětlili minule. Videa teda teďka vydávám častěji, aspoň se o to minimálně snažím, takže dost v posledním měsíci dostáváte 2 videa denně. Což si myslím, že je docela fajn asi, a je to určitě fajn z hlediska toho, že to trošku odsejpá ty série, protože jich máme rozjetých zase hodně. Jenom za Warhammer tady máme Norsku, Skaveny a Ještěry a blíží se další série, k tomu se za chvilku dostaneme. Norska samozřejmě ještě z původního Warhammeru, tu bych rád tak nějak sfoukl rychle, bohužel ta Norska tam úplně není, na jednu stranu to rád nemám, na druhou stranu se mi to hodí, tam není takový ten cíl hlavní, jo? Jako je v té dvojce, jak jsem to kritizoval, že tam je nějaký ten cíl a ta hra vás nutí ho jakoby dokončit, ten vír, že jo? Tak v jedničce nic není, což je na jednu stranu super, na druhou stranu škoda, že tak nějak nevidíme to světlo v tom tunelu, ten konec. Samozřejmě ta kampaň má nějaký úkoly, že jo, ale na to já jako nikdy, tam jsou většinou taky nějaký štělený úkoly, nebo mi přijde, že ty úkoly jsou takový jenom, aby tam něco bylo prostě. Takže uvidíme, jak to dopadne s Norskou, každopádně chci, asi budu teďka víc možná tlačit, nevím, nejsem si úplně jistý, ta sledovanost klesá lehce, ale chtěl bych to nějak jako rychlejc odbít, ne, no, to je špatný slovo, odbít, ale prostě, abych to odbavil, tak budeme to, budou vycházet ty videa, si myslím, častěji, nebo měli bych, chtěl bych aspoň. Pak tu máme Skaveny, tam si myslím, že to je bez problému, to je v pohodě, ta série vás baví, mě baví, a ještě navíc žijeme, což je taky zázrak po některých těch situacích, co se tam udály. No a pak máme Ještěry, to jsou v podstatě zatím nejnovější série, kterou jste si odhlasovali na Steam skupině, takže ta bude taky pokračovat a taky bych chtěl jí tak nějak jako rychleji vydávat, což teďka myslím, že pocítíte i, protože vyjde, nebo vyšel 3. díl, který nevím, kdy tohle vydám, ale každopádně vyšel, kdy to bylo? Před 4 dnama, teď vyšel 4. díl a brzy vyjde 5. a 6. díl, ty už mám natočený, takže se to pokusím tak nějak rychle zase vydat a v tomhle tempu tak nějak pokračovat. No a novinkou největší v tomhle tom je, že 26. října, což je v současné chvíli, kdy to nahrávám, jsou 3 dny, za 3 dny,
Vyjde DLC Mortal Empires, což bude zdarma, pokud se nepletu DLC, a bude zdarma pro majitele. Teď nevím, jestli bude zdarma pro majitele, anebo jestli bude jenom vůbec dostupný pro majitele prvního a druhého dílu Warhammeru, protože tohle DLC právě spojí oba díly v jednu víceméně hru, respektive vytvoří novou kampaň, obrovskou kampaň, kde budou všechny rasy hratelný. Jo, takže budeme moc hrát za trpaslíky, lidi, bestie a tak dále, pokud samozřejmě máte DLCčka. A stejně tak za Skaveny a tak dále. A bude tam jedna velká mapa. Ta mapa, že asi bude spojovat Lustry a to Staré království dohromady. Mělo by tam být 119 frakcí nebo něco takového. A všechny ty hratelné rasy, takže to bude rozhodně zajímavý a myslím si, že vzhledem tomu, že to bude nová kampaň, tak bychom si to mohli asi i rozjet. Ty série jsou poměrně teďka tak jako napěchovaný, že jako nechci a chci to rozjet, což je docela takový špatný, ale uvidíme. Myslím si, ale určitě dáme hlasování na Steam skupinu o tom, za jakou rasu nebo za jakou frakci si tuhle tu kampaň zahrajeme. Ještě jsem to nevydal, pokud se mi to podaří a pokud budu šikovnej, tak v momentě, kdy vy posloucháte tohle video, tak na Steam skupině už bude vydaný hlasování. Jak se znám, tak je vysoká pravděpodobnost, že tomu tak nebude, ale budu se snažit. Tak nějak, jak jsem o tom zlehka jenom přemýšlel, tak jsem si říkal, že bych tam dal... že bych tam vynechal ty rasy, za kterých jsme hráli už. Minimálně určitě vynecháme, víš, jako rád bych si to zahrál za Skaveny, ale vynecháme Skaveny, vynecháme ještěry, vynecháme Norsku, vynecháme lesní elfy i bestie. Přemýšlel jsem, jestli vynechat zelenokošce nebo ne, nejsem si úplně jistý, to se asi rozhodnu na poslední chvíli. A pravděpodobně tam asi nechám říši z hlediska toho, že jsme to nedohráli úplně za tu říši. A úplně si nejsem jistý, jestli tam dám vůbec Bretonce, protože to mě absolutně nebavilo, takže tak. Ale jinak tam dáme i zbylý rasy, takže co tam zbývá? Chaos, trpajzlíci, temný elfy, vznešený elfy a to je tak nějak všechno asi, ne? Co tam ještě? Jo, upíří hrabata. Nevím, jestli úplně to budu rozdělovat asi na ty frakce jednotlivý, že jo? Protože máte v rámci každé rasy máte ještě frakce. Tak a ty jako různý ty šlechtice hlavní. Nejsem si úplně jistý, jestli to takhle budu rozdělovat. Asi ne, asi nechám rasu na vás a tu danou frakci pak nechám na sobě. S přihlednutím na to, jak to bude vůbec vypadat v té kampani, jak to tam bude. Dobře, nechci se mi moc hledat teda všechny ty frakce, které budou dostupní a hratelné, takže rasu nechám na vás, frakci si vyberu sám při natáčení nebo při nahrávání a jo, to by myslím, že bylo všechno z hlediska Warhammeru. Jo, to by bylo asi tak vše. Respektive k Warhammeru se vrátíme ještě na konci tohohle videa. No, pak zde máme další sérii, která teďka běží a to je Stellaris. A to bylo trošku... bylo to zájem, nebo o to nebyl zájem? Teď nevím. Buď o to byl zájem, anebo já jsem to měl zájem hrát a myslím, že to bylo tak jako na půl. A Stellaris mě baví teďka. Ačkoliv ty Synthoid... ty roboti jsou poměrně jednodušší, nebo takhle, oni jsou jednoduchý na pochopení, jako zjednodušilo to ten systém Stellaris, jo, těch populací, osidlování a tak dále. Toto zjednodušilo. Ale je těžší, jakoby se vyrovnat těm normálním frakcím. Takže v tom je to takový zajímavější. Uvidíme, jak moc vás to bude bavit dál, protože bych byl docela rád, kdyby vás to bavilo dál. Rád bych to hrál dál. Bohužel zase je prostě faktem, že pokud to bude mít fakt nějakou hodně nízkou sledovanost, tak já bohužel ten čas bych rád pak věnoval něčemu, co by mělo vyšší sledovanost, respektive co by bavilo více lidí. Jo?
je sice fajn udržovat si nějakou sérii, protože to baví nějaký lidi a mě to baví, ale já bohužel nemám toho času a toho prostoru na to vydávání těch videí tolik, abych si mohl dovolit takovýhle jakoby menší série nebo takovýhle méně sledovaný série. A ve frontě je spousta dalších jiných her a sérií, které by si určitě zasloužili dostat příležitost. No, to je ke Stellaris všechno a tím se dostáváme i k řekněme staronové sérii, kterou je Civilizace 6. Žádali jste o to, ptali jste se, já jsem dostával poslední týdny taky takový nutkání si to zase zahrát, takže teďka o víkendu jsem u toho strávil pár hodinek a opět jsem se do toho dostal. Hrál jsem jednu svoji takovou hru, co jsem měl rozehranou za Američany, to bylo na tu čtvrtou obtížnost, na to Prince, a že to je poměrně jednoduchý, respektive jako já už to zvládám v pohodě, takže žádný problém, že jo, jsem už v tom dobrý. A takže jsem se do toho tak nějak dostal a říkal jsem si, tak OK, nebudu začínat něco novýho, máme tam rozehraný Egypt, tak obnovíme Egypt, jo, budu pokračovat v té sérii. No tak jsem to zapl samozřejmě a co nevidím, že jo, hnedka jsem zjistil, že jsme ve válce vlastně s Arabama a útočí mi na město, na Téby, já měl 3 města, on mi útočil na to poslední, nebo na to nejnovější, na ty Téby a útočil tam se 3 jednotkama, já tam měl 1 jednotku, přičemž 2 jednotky byly na cestě. No, odklikl jsem kolo a zjistil jsem, že on přidal další 3 jednotky a odklikl jsem další kolo a měl tam další zase 3 jednotky, takže jako borec mě trošku převálcoval a ani jsem, natočil jsem asi 10 minut a už mě docela drtil a upřímně jsem neměl moc chuť v tom dál pokračovat, protože ta hra byla docela zabitá. Jo, jasně, třeba bych to přežil, sice nevím teda upřímně jak, ale šance je možná, třeba bychom uzavřeli mír nebo něco, ale já neměl pak jak se dál rozšířovat, tam nebyl prostor k další kolonizaci, k dalším zakládání měst. Jediné možnosti byly vymlácení nějakého městského státu a nebo útok zase na toho Araba, což, nebo na Saladina, což prostě je nesmysl. Takže jsem si říkal, že tohle nemá smysl, s tímhle se nemá smysl trápit. Smazal jsem to a založil jsem novou hru. Respektive novou sérii. Jo, dalším problémem bylo to, že jsem měl trošku velký oči a tu obtížnost ze 4 jsem navýšil na 6, tedy na Emperora, což ono je 8 obtížností, takže 6 z 8. Což jsem teda upřímně asi krapet nezvládal. Bylo vidět, takže teďka tu novou sérii hrajeme na 5 obtížnost z 8 a ten začátek je teda taky hodně solidní. Prozradím, že hrajeme za Aztéky. Já jsem přemýšlel teda za koho hrát, vrátil jsem se zpátky k tomu hlasování, kde jste vybrali Egypt a myslel jsem si, že vyberu jakoby druhý národ v pořadí, ale tam v podstatě žádný nebyl, respektive každý, několik národů zůstalo po jednom hlase pak, což že samozřejmě nebyl nikdo vyložený na druhém místě, takže výběr národa jsem nechal na Mumlince a Mumlinka vybrala Aztéky pro vás, takže hrajeme za Aztéky, to teďka teda prozrazuju. Video, první díl z téhle série by měl být nějak v tomhle týdnu, doufám, že ne dřív než tohle video, snad až po tomhle, a budeme v tom, uvidíme zase, já uvidím, jaká tam bude ta sledovanost, protože co si pamatuju, tak ta civilizace je poměrně jako specifická na to sledování, já si to uvědomuju, ale mě to prostě baví a ptali jste se, žádali jste o to, tak uvidíme, ale tak uvidíme, jak dlouho vám to vydrží, jo, to záleží taky na vás, jenom na mě. No, další hrou, a to předposlední, o kterých se budu zmiňovat teďka, je PUBG. PUBG, jakožto jedna z nejhlavnějších her v tomhle roce vlastně, protože to hraju od března, myslím. Hnedka jak to vyšlo vlastně v Early Access z uzavřený bety, tak patří mezi jako nejhratelnější a nejsledovanější hlavně hry. Spousta z vás přišlo kvůli PUBG, kvůli streamům a tak dále. Doufám, že zůstanete i kvůli jiným videům, jiným sériím a nejenom kvůli PUBG. To by byla by škoda, kdybyste třeba odešli jenom kvůli tomu, že třeba už nehraju tu jednu danou hru. A PUBG pro mě bylo
jak myslím, že mnozí z vás ví, protože jsem to říkal snad furt a asi jsem s tím už byl dost otravný, ale PUBG pro mě bylo prostě hrou, kterou hraju čistě na streamu. Já jsem ji nehrál sám, jo, nikdy jsem nepřišel domů a nezapl jsem PUBG, nedal jsem pár her a jo, super bomba. Sám jsem nahrál asi jenom 4 nebo 5 hodin, jo. Všechny ostatní byly v rámci streamu. Všechno ostatní bylo v rámci streamu, takže v podstatě jsem to hrál jenom jednou nebo dvakrát za týden. A teďka vzhledem tomu, že streamovat nemůžu, tak to nehraju. Vyšly 2 videa, kde jsem si k tomu prostě sedl a zahrál jsem nějaký 2 hry. Obě mimochodem byly natočený z první, takže to bylo docela štěstí, že to byly částečně zajímavé hry a rovnou jsem to mohl tak nějak jako vydat. Bohužel teďka jsem o víkendu nebo přes týden k tomu sedl, říkám si, potřebuji zase natočit nějaký video z PUBG, dlouho nebylo, tak jsem to zapnul, hrál jsem, samozřejmě hnedka zabili, že jo, tak jsem si říkal OK, ale nějak jsem se přistihl, že mě to moc nebaví takhle, jo, že to není ono. Já, jakmile prostě 100 hodin hrajete v rámci streamu a máte tam ten chat a komunikuju s váma, tak je to o něčem jiným pak ta hra. A už jsem si to tak nějak s tím spojil a když to hraju sám, tak to prostě není ono. Musím říct, že se přitom nudím docela, takže nebo ne nudím, ono to je furt je to taky napínavý, intenzivní, ale prostě je to jiný, je to horší pro mě. Takže si říkám nejspíš, že PUBG teďka bude lehce u ledu, no snad krátce, protože se blíží konec měsíce a s koncem měsíce by se měl blížit i začátek mého, doufám, lepšího připojení k internetu, takže bychom zase začali streamovat. Tím pádem bychom zase začali hrát PUBG, nebo já bych začal hrát, vy byste se mohli začít koukat. Takže to je jenom takhle, k PUBG, abyste věděli, proč není a co s tím bude. No a poslední hrou, kterou, nebo poslední nějakou sérií, kterou jsem dělal, krátkou sérií bohužel, je GTAčko 5 a to je série z modu LSPDFR, což je policejní mod, pokud nevíte. Pokud nevíte a pokud jste neviděli, tak si najděte Dr. Z hraje LSPDFR. Mám to hnedka vypadne, 3 videa jsou. A já jsem z toho dělal sestřihy. Jo, je to prostě policejní mod, kdy v GTAčku, ve světě GTAčka, v tom Los Santos a v dalších prostě přilehlých oblastech hrajete za policejta. A je to snužka modů spojených dohromady a je to taková docela hrůza to nějak zajistit, aby to bylo kompatibilní všechno a naučit se všechny různý klávesové zkratky, jak to funguje, co když zmáčknete, co se objeví, jaký okno a co dělá a tak dále. Takže většinou, když jsem to hrál, tak jsem se do toho musel tak nějak zase vždycky dostat, abych jako nepůsobil úplně debilně v tom videu, což se často nevedlo, ale to video, respektive já jsem točil se střihy vždycky z těch akcí, protože mi přišlo trošku zbytečný točit jedno kontinuální video, jak sedím prostě v autě a čekám, až se něco stane, že jo. Takže jsem natáčel, většinou ty videa byly kolem 20 minut a těch 20 minut bylo sestříhaných často z 2 až 4 hodinových záznamů toho hraní. Tak to zabere poměrně dost času, že jo, jak si dokážete představit, konkrétně 2 až 4 hodiny. A tak nic. Další čas samozřejmě zabere stříhání, protože v podstatě vy to video, ten záznam, řekněme 3hodinový, musíte znova zase projít. Jo, víceméně ho proklikáte, ale zase musíte prostě, spotřebujete nějaký čas. Strávíte nad tím nějaký čas a teď to musíte prostříhat, najít nějaký zajímavý pasáže, zajímavý situace, nějak to na sebe naroubovat, aby to mělo hlavu patu, což teda u mě často nemělo, ale budíš a vytvořit z toho něco takového, jakože aspoň částečně zajímavého nebo vtipného, což se často třeba nemusí dařit. No, co se budeme nalhávat, ono to trvá asi třeba i den celý to takhle vytvořit. Jo? A já za ten den kolikrát, protože samozřejmě nedělám jenom tohle, to dělám spoustu dalších věcí ve dne, ale ta část dne, kterou trávím prostě na YouTube a nahráváním, natáčením a renderováním a editováním a blablabla, tak je zabitá v podstatě jedním videem. A ten čas já můžu trávit nahráváním spousty dalších videí, jo, těch sérií Let's Play, protože Let's Play je jednoduchý, to, co si budeme nalhávat, je to takový nejoblíbenější formát herní, který na YouTube existuje. Nic jednoduššího, nic primitivnějšího není.
A já to nechci nějak schazovat, mě to baví, já na to rád koukám, rád to vytvářím, jo. Ale přece jenom ty sestry jsou už takový složitější a řekněme i lepší. Ale vytvoření takového sestřihu trvá daleko díl a za ten čas, co já vytvořím jedno video s tím sestřihem, tak já můžu natočit třeba 5-6 videí nebo 4-6 videí z nějaký tý Let's Play série, řekněme z Warhammeru nebo z ničeho. A ty videa v podstatě nazbírají daleko větší sledovanost než to jedno video z toho GTAčka, jo, co si budeme povídat. Takže ten čas jakoby investovaný do toho jednoho videa mi kolikrát přijde tak nějak jako lehce vyplýtvaný, jo? Že já bych mohl prostě udělat víc těch videí, vy byste měli víc toho obsahu, na který koukat a já to strávím na tom jednom videu. Tím chci prostě říct, že teďka úplně nějak se necítím na to a vzhledem k tomu, že těch sérií je fakt hodně a chci s nima pohnout zase, tak GTAčko úplně není priorita. Chystám se natočit to video už asi 2-3 týdny, ale prostě, nebo ne přímo to video, ale aspoň nějaký záznam, aspoň hodinový záznam, jo, hodinku si to zahrát, nahrávat u toho, protože ono, co si bude povídat z té hodiny, je použitelných třeba 10 minut, 5 minut, jo, 5 až 10 minut třeba. Takže si to takhle zahrát a postupně nazbírat nějaký materiál a udělat z toho kratší sestřih, 10-minutový sestřih. No, bohužel, ale tohle se střetává s mou leností a tak nějak s tím, že se mi do toho úplně teďka nechce. Takže já tu sérii neodpískávám samozřejmě, ale nechávám ji zatím u ledu a snad se k ní někdy zase dokopu. No, to by bylo z her tak nějak asi všechno. Jako neříkám, že nebude, bude časem. Někdy. Jako jednou asi, jo. Prostě vydržte, jo. Mějte se mnou strpení. To je z her všechno, řekněme. Myslím si, že bychom ještě mohli zmínit jednu věc a to jsou, protože jsme se o tom dost bavili i v komentářích pod videama z Warhammeru, tím se vracím zpátky k tomu Warhammeru, jak jsem sliboval, a to jsou Warhammer knížky, který konkrétně čtu, jestli se ptali hodně, hodněkrát, jako co čtu, kde, jaký knížky čtu a tak dále, a kde to najdete, no tak prosím vás, jestli se mě ptáte, kde najdete knížky, to se mě neptejte. To přece knihkupectví a knihovna, to snad víme, ne? Všichni máme internet, tak otevřu Google a zadám si prostě Warhammer kniha nebo něco takového. Nebo si otevřu jakýkoliv knihkupectví, jo. Neoluxor, knihy Dobrovský, co já vím, co ještě je. A zadám si tam prostě Warhammer a ono mi to něco vyleze, že jo. Tak jen tak jako, někdo se mě ptal, kde najde knížky, jo. Tak mě trošku pobavilo. Každopádně ty knížky jsou, já teda konkrétně co čtu, tak je série Zabíječe. To je, myslím, že teďka aktuálně 13-dílná nebo 14-dílná nebo něco takového série, která sleduje osudy dvou hrdinů, člověka Felixe Jägera a trpaslíka Gotrika Gurnisona, což je Trollslayer, respektive Zabíječ trolů. Jo, to je jednotka přímo v té hře Warhammer, ať už s miniaturama nebo v té počítačové hře. No a jsou to prostě takový příběhy, každá knížka se zabývá něčím jiným, respektive tematicky je to rozdělený podle dílů na, začneme od prvního Zabíječ trolů, druhý díl Zabíječ skavenů, třetí díl Zabíječ démonů, čtvrtý díl je Zabíječ draků, pátý bestií, šestý myslím, že upírů a pak je to nějak orků, obrů, lidí, už si to nepamatuju, jak je to dál. Ty knížky jsou, jako není to žádný literární klenot, co si budeme povídat, je to prostě jednoduchý, lehký čtení, ty zápletky jsou fakt jednoduchý, tam není co řešit, ale ta výhoda je v tom, že prostě si to čte strašně snadno, rychle, prostě zhltnete tu knížku, pokud čtete normálně ne jako já, jako hlemejšť. A navíc já to čtu jenom v podstatě v MHD, když jedu do práce z práce, jindy to nečtu. Takže mě to chvilku trvá, teďka aktuálně jsem u třetího dílu Zabíječe démonů, jsem u konce, už mi zbývá asi já nevím kolik, 60 stránek nebo kolik.
A je to fajn, je to super knížka. Ve druhém díle, jako určitě doporučuji začít od prvního Zabíječ trolů, ale druhý díl je super, nebo mě osobně baví nejvíc, protože tam se setkáváme se Skavenama, tam se setkáváme s šedým věžcem Tankolem a vlastně ty Skaveni i pak, respektive ten šedý věžtec, se objeví v dalších dílech, i v tom třetím, v tom Zabíječí démonů, myslím, že i ve čtvrtém se objevuje a pak v další. On má pak i vlastní sérii knížek, myslím, že se to jmenuje Šedý věžtec nebo něco takového, jsou tři snad. To už si ale najdete sami, to jako nemusíte, na to mě nepotřebujete, jenom vám takhle dávám tipy na to. No, možná bude lehký problém v tom, že ty knížky jsou z roku 2000 něco, nějakých 2005, 4 a tak dále, jo, začala ta série, nebo myslím, že jo, 2005, 6, tak něco. Takže je dost pravděpodobný, že bude celkem těžký ty knížky sehnat v rámci některých knihkupectví. Musíte hold prohledat internet, doufat, že to ještě někde mají, je to možný, že to někde bude. Rozhodně ty, nevím jak první a druhý díl a třetí díl, teda nevím, protože ty jsem měl, ale čtvrtý, pátý, který jsem si teďka koupil, tak ty najdete, ty se dají normálně běžně najít. Já jsem je kupoval osobně v knihkupectví knihy Dobrovský, takže tam to měli. A jo, takže to je pro všechny, kteří se ptají na Warhammer knížky. Jak říkám, je to lehký čtení, ale zase se dostanete do toho světa Warhammeru. Pokud se v něm nikdy nebyli a koukáte jenom na tu hru, tak tam budete potkávat a poznávat hlouběji nějaký ty místa, ty rasy a tak dále. Jo, teďka tam zrovna třeba v tom Zabíječí démonu bojujou s armádama chaosu, nebo respektive hledají ztracený město trpaslíků a jsou tam armády chaosu, jsou tam armády bestií a tak dále, takže všechno to, co jsme hráli a zažili v těch hrách, tak uvidíte i, nebo spíš se dočtete v těch knížkách. No, já si myslím, že tohle by zase stačilo, to je zase výživný videjko. A uvidíme, jak to všechno dopadne, co jsem tady všechno nakecal, jestli všechno tohle splním a dodržím, to se ukáže. Dávám to tak 50-50. A hlavně uvidím teda, jestli zase někdy něco takového podobného vyplodím, protože u mě člověk nikdy neví. Jako trošku jsem nad tím přemýšlel a říkal jsem si, že nechci úplně, aby to byl takýto video, jak často někteří ty, já to slovo nesnáším, ale YouTubeři, jak vydávají videa prostě, aby něco vydali. Jo. To úplně nechci úplně říkat, že tohle video bude vycházet každý měsíc. Tohle video v podstatě bude vycházet, až si budu myslet, že vám mám co říct. Jo. Až si budu myslet, že jsou nějaký novinky, až si budu myslet, že se chystá něco, co byste měli vědět, na co byste se měli připravit, nebo je něco, co bych vám chtěl vysvětlit, proč se to tak děje, nebo proč to tak je, nebo proč to tak není. Jo? Takže nechci zase vyloženě, já nevím, 10. listopadu musím sakra vydat Doktor Z oznamuje. Jo? A budu tam 10 minut, nebo 15 minut, nebo 20 minut kecat o blbostech, který už jste stejně slyšeli, anebo vás nezajímají. No, vás nezajímá asi ani tohle, ale pokud vás to nezajímá a posloucháte stále, tak to je dobrý, ale to je slušný. Nic, nebudu to zdržovat. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle audio, video. Já ještě upřímně nevím, jak to zpracuju, jestli nechám jenom černou obrazovku zase s tím Z, anebo jestli dám na pozadí, jak o tom mluvím, i nějaký ukázky z her, protože na jednu stranu by to bylo strašně super, na druhou stranu by s tím bylo strašný sraní, upřímně, tak nevím, a zase chci, aby to rychle vyšlo, uvidíme. Každopádně moc vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali a poslouchali spíš tohleto video a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.